Se nám vůbec nedaří vyhrávat 3krát po sobě. Byla tady družstva, která vyhrála jednou, 2krát, ale 3krát, tak to už jsme tady dlouho neměli. Někdo možná namítne, že je to tím, že družstvům dáváme zabrat. Já to můžu potvrdit, opravdu bludiště je v letošním roce hodně náročné. Ale pozor, na hat-trick má dnes namířeno modré družstvo, které tady bude už po třetí a proti nim stavíme velmi nadějného nováčka. Pojďme se podívat na červený tým. A přijeli jsme z Hradiště, zboříme vám bludiště. Ano! A když nevyhrajete bludiště, tak vám zbořím Hradiště. Co, kapitáne? Vyhrajem. Radši vyhrajete. Souhlasím, máš hezké jméno mimochodem, kapitán Roman, že jo? Tak to musím schválit. Hele, představ se a řekni něco o sobě. Tak je mi 13 let, rád hraju fotbal. Já jsem Petr, je mi 14 let a rád hraju fotbal. Jo, se nějak skopírovali. Já jsem Adriana, je mi taky 14 let a ráda Hraju sportuju. fotbal. Ne, ráda sportuju. Já jsem Bára, je mi 13 let a ráda dělám atletiku. Výborně. Koho baví škola? Co vy, kluci, třeba? No, moc ne. Moc ne, takže vy jste tady vyloženě na ty sporty, jo? No. Kdo přišel s nápadem, že sem přijedete do bludiště? Roman. Přímo kapitán. Co tě k tomu vedlo? Co si od toho slibuješ? Chtěli jsme to zkusit. No, to vám teda dneska umožníme. Tak pozor, já vás teď zvu na exkurzi do Uherského Hradiště. Uherské Hradiště leží na jihovýchodě Moravy ve Zlínském kraji a bylo založeno roku 1257 králem Přemyslem Otakarem II. Historické jádro města bylo prohlášeno městskou památkovou zónou a každoročně se tu koná i známá letní filmová škola. Tady už vidíme Uherskohradišťské gymnázium a právě odtud přijelo červené družstvo. Jsem velmi zvědavý, jak se vám bude dařit. Ještě mi prozraďte váš název. Hradišťáci. Tak to je jasné. Co už jiného? Hradišťáci, červené družstvo. Prosím. A my omrkneme družstvo, které tady v Bludišti už 2krát zvítězilo. Obec Spálov leží v západním výběžku okresu Nový Jičín v Oderských vrších, krásné romantické pahorkatině. Mezi zajímavý typ na výlet patří jeskyně Petrova skála, nedaleko Spálova. No a teď už se přesuňme na Spálovskou základní školu, která je umístěna v budově bývalého barokního zámku z roku 1695. Okolo ní je nádherný zámecký park. No a odsud přijelo modré družstvo. A Spálov malý městy zje, v bludišti to vyhraje. přesně tak. Já můžu říct, že vy už jste vlastně takové naše hvězdy, Tadáš, Franta, Nikola, Terka, družstvo, které 2krát zvítězilo a družstvo, jejímž nočním snem je co? Vyhrát po třetí. No, ale ten sen nepříjemný, kdy se budíte hrůzou, je... Zvládnout balance. Tak, zatím to dopadlo tak, že jste vyhráli jenom jednou, a to ceny stříbrného bludišťáka. I když jste bodově měli na ceny zlatého bludišťáka, tak co s tím uděláte? Trénovali jste nějak? Na to se nedá trénovat. Nedá. Kdo byl podle tebe, Franto, nejužitečnějším hráčem za ty 2 bludiště? Asi Tadeáš. Kapitán, pořád je ve formě, jo? Kapitáne, zůstal stejný váš název? Zůstal. Tak, já ho prozradím, vy jste šamstři! No a my se podíváme, jak tenhle zajímavý souboj dopadne. Začneme prvním kolem. Těsně vedle. Taky nic, ale klidně bych to moderování za tenhle soutěžní úkol vyměnil. Připomínám, o co jde. Do branky, která je vzdálená 4 metry, budete mít za úkol 5 pokusy, co možná nejvíckrát zasáhnout ten terč. Pojďte, vy víte, koho se to týká. Vidím, že máte radost. Všichni jste určitě trénovali, než jste se měli zrovna tohle. Takže 1 hole pro vás, 1 pro vás. A hned mi řekněte, jak jste spokojeni s výběrem disciplíny. No já si myslím, že určitě ano. Tak vy jako chlapi asi tady není co řešit. Už jste nějak předem rozhodli, kdo z vás bude tím, kdo bude střílet? Důvěra je vkládána do kolegy. Jo, ale možná se u tréninku ukáže, že jste na tom líp. Kdyby bylo hůře, tak zakročím já. Jasně, v nejhorším případě. Co vy? Bereme vás za slovo, měníme úkoly. My moderujeme, vy můžete střílet. Fakt jo? Ale co když to zkazím, tak vaše družstvo nedostane 5 bludišťáků. Nevím, My se jestli... nebudeme zlobit. Tak si to budeme natrénovat, ale nejdřív si zkuste natrénovat ještě tuhle střelbu, takže poprosím všechny, aby šli právě teď trénovat. Potles! Držím palce, o nabídce budu uvažovat a vy už správně
přicházíte, protože na vás čekají tyhle totemy, tak se připravte. Připomenu pro vás, diváci, že pod bludišťákem s číslem 1 je téma Formule 1, 2 Češi ve světě, pod 3 je téma kouření a 4 téma kouzla a čáry. Bludišťáci visí tady nahoře, jsou i barevně rozlišeni a já se rovnou zeptám Petra, na jaká témata má zálusk. Formule 1 a kouření. Takže 1 s 3, možná se soupeř vrhne na jiné téma. Vyjdeme taky na formule a na kouzla. Taky formule a kouzla. Největší boj tím pádem bude v tuhle chvíli o červeného bludišťáka s číslem 1. Jste připraveni? Pozor, start! A jedem! Výběr dobrého oboru, to je základ úspěchu v prvém kole. Tak, kdo to zvládne? 1 mají červení a delší ruka. Nakonec to rozhodlo, pojďme dolů! Kapitáne, tak u vás opatrně 3 a téma číslo 4, spokojenost. Nic moc. Částečně, že jo? No a Petr, ten má 1 a 2, tu jste sice nechtěli tu 2, ale co se dá dělat? No. Nějak to tak dopadlo. Takže pojďme se připravit, rychle se odstrojte a běžte posílit zbytek vašeho družstva, protože já už teď budu v rámci těch oborů, které jste si vybojovali, pokládat soutěžní otázky. Jako první bude vybírat červené družstvo. Vy jste si utrhli prvního bludišťáka, takže kterým oborem začneme? Formule za 3. Formule 1 za 3 bludišťáky. Na seznamu vidíte 5 okruhů Formule 1. Který z nich je ale vymyšlený, který tam nepatří? Jeden z nich není okruhem Formule 1. Mě zajímá, který. Běží vám limit. Washington, Wilson. Shodnete se na tom všichni, nebo jenom tipujete? Shodneme. Shodnete a dobře děláte. Je to správně, přesně tak. Washington Colosseum není okruhem Formule 1. Tak vy jste to zvládli dokonale, teď se přesouváme na druhou stranu. Kouzla a čáry za 3 bludišťáky. Kouzla a čáry za 3 bludišťáky. Díky kterému předmětu na naší obrazovce mohl jeden ze 3 veteránů vykouzlit děla a polní kuchyni? Kterým předmětem vykouzl děla a polní kuchyni? Harfa? Tak co? Kloboukem. A musíte se dohodnout, harfa nebo klobouk? Kloboukem. Říkáte kloboukem, dali jste na kapitána a já s tím souhlasím, bylo to opravdu cylindrem. Tak zatím úspěšné odpovědi na obou stranách, opět červené družstvo. Češi ve světě za 3. Češi ve světě za 3 bludišťáky. Určitě znáte režiséra Miloše Formana. Víte, který z následujících filmů tento rodák z Čáslavi nenatočil? Jeden z těchto filmů nenatočil Miloš Forman. To druhé. To druhé, to je Zachraňte vojína Ryana. No, já bych to ještě zvážil. Je to správně. Je to správně, říká. Jo. Tak jo, že je to kapitán a jmenuje se Roman, je to správně. Samozřejmě. Zachraňte vojína Ryana, to je film, který režíroval Steven Spielberg. Takže gratuluju, dvojnásobný úspěch na straně červených a teď vy, modří. Kouření za 3 bludišťáky. Kouření za 3 bludišťáky. Víte, kterou nemoc nebo zdravotní komplikaci může kouření mimo jiné způsobit? Jsou tam 3 možnosti a... Rakovinu plic. To definitivní. A co ty ostatní? Počkej, ne, ježíš. Nenechte se nachytat. Jo, definitivně. Takže trváte na... Rakovině. Rakovina plic. A já můžu říct, že správně jsou A, B i C. Všechny 3 možnosti. Nedá se nic dělat, žádné body vám tím pádem nepřidělím. Stav je 3-6, což je po prvním kole naprosto úžasný výkon. A teď vás čekají lana, naše překážky a hlavně diváci, vy se těšte na diváckou soutěž. Máme tu diváckou soutěž, já bych poprosil Emu, vem to na chvíli za mě a přečti zadání. Pokud se řekne Bábel, je to nejen slavný film, ale také název města, kterého 2 z vás se mohou těšit na tyto fantastické encyklopedie. Jedná se o tyto fantastické encyklopedie a já ještě jednou připomínám, Bábel je nejen název slavného filmu, ale také města a nás zajímá kterého. Pište na známé adresy a vy, kteří uspějete, odpovíte správně a budete vylosováni, dostanete tyhle krásné encyklopedie.
bezesporu k těm nejnáročnějším částem našeho bludiště, hlavně fyzicky, všichni dostávají pořádně zabrat. Zeptám se tě rovnou, Petře, ahoj. Ahoj. V čem je záludná tahle překážka? Tak, tahle překážka je velmi záludná především v technice překonání. Uvidíme, jak si s tím soutěžící poradí. Dobrá, nebudeme dávat žádné návody, necháme to na nich. Ty mi prozrať, co teď před začátkem nové sezony v lanových centrech, co je nového? Tak zmínil bych asi to, že se připravuje rozsáhlý projekt Karakoram, který se rozjíždí už po několikáté. Je to vlastně rozsáhlá soutěžní akce pro školy. Pro zájemce bych zmínil asi to, že více informací najdou na našem webu lanovécentrum.cz. Takže zájemci to určitě budou vyzkoušet. Vy to teď vyzkoušíte, i když nedobrovolně možná, ale o body se hraje, takže je důležité ji hodně nazbírat. Takže se připravte. Pozor, start! A myslím, že jako první bude v ohrožení zlatý bludišťák. Šamstři si rozhodně nechtějí utrhnout ostudu a tak z pozice zkušených matadorů ukořistili zlatou trofej s velkým předstihem před soupeřem. Zlatý bludišťák je sice jediný, ale ještě tam nahoře má modré a červené brášky a rozhodne tak jako vždy až celkové skóre. Nahoru ještě. A musíte se střídat. Raz, dva. První náklad je velmi důležitý a měl by se nachystat opravdu rychle, protože oba lezci zatím nemají odhad, jak dlouho bude trvat překonávání lanové dráhy. A tak je dobré co nejdříve tam vypustit. Nezapomeňte, že překážka je náročná, tak aby měli vaši lezci dost času vyzkoušet si to. Pořád se chystá. A šamstři zastoupení Tadeášem už míří nahoru. Ano, a jsme kompletní. Přichází okamžik pravdy. Oba borci se teď musí poprat s připravenými překážkami. Všechno se to houpe, velmi nestabilní. Hlavně se do toho nezamotejte, jedem! Petr z lanového centra měl pravdu, není to nic jednoduchého. Ale lezci nemají na výběr, musí zatnout zuby a dostat se co nejrychleji na druhý konec. Je to boj, držte se. Nespadlo a Petr už se taky blíží, výborně. Je to tady, zavěšujeme a šamstři podují. Gratuluju, kapitáne. Pozor, červení. Ano, a taky Petr úkol splnil a první body naskočily. Tak urychleně nahoru. Mám pocit, že jsme je docela potrápili a možná i lehce ubývá sil, ale tu poslední minutu se to prostě musí vydržet. Tím, jak se všechno houpe, jsou ve velkém záběru svaly na celém těle a tak není divu, že při druhém lezení nepostupují oba borci tak rychle jako na poprvé. Ale snad to ještě zvládnou zavěsit do konce limitu. Makej, Petře, to zvládnete! Je tu dramatické finále, Petr z červeného družstva má velmi zvláštní techniku lezení, ale pokud splní účel, tak není co řešit, jen aby to stihli. Naloženo dostali opravdu řádně. Tadeášovi schází poslední centimetry a Petr mezi tím zavěsil, výborně, stejně tak Tadeáš a je dobojováno. 6, 5, 4 už nic, že ne? Tak Petře, pojď to nějak zhodnotit, ty jsi to měl premiérově. No, já jsem se do toho trochu zamotal. Ale tak jenom trochu. Já myslím, že můžeš být spokojený, ne? No. Kdyby ti rychleji nazbírali ten náklad, tak to mohlo být ještě lepší. No, Vydechni, popadni dech trochu. Já to jdu spočítat. Tak tady u modrých tradičně velká sklizeň, vidím, že nahoře nezůstal žádný bludišťák, žádný nespadl, takže kompletních 17 bodů. Tady to mají i s tím zlatým bludišťákem a tady u červených 2, 4, 6, 8, taky super, 10 bodů. Pořád je to velmi vyrovnané, rozhodnou až naše otázky, dívejte se dál, bludiště pokračuje. Letmá kontrola tréninku v šatnách, tak mám pocit, že pánové se střelbou nemají problémy, tenhle úkol jim určitě vyhovuje a červení se tak nemusí o výsledek obávat. Ještě poslední střela a mrkneme se taky k soupeřům do modré šatny. A tady už se pilně trénuje, stejně jako ve vedlejší šatně, nebudu rušit, jenom mi prozraďte,
Chtěla byste vidět, jak je na tom soupeř? Chtěla bych to vědět. Tak to je jediné, co vám teďko neprozradím. Vy mi radši řekněte, jak jste na tom vy, upřímně. Nám to nejde. Bohužel ne. No, teď jsme viděli čistý průstřel, tak vy mi hned prozraďte, co je na té technice nejdůležitější. Je to síla, nebo je to v tom držení hole? V tom trefení, protože držet to držím. Silu mám taky, někdy to lítá i do zrcadla, ale ten terč tam pořád lítá vedle. Tak procentuální úspěšnost jaká? Já nevím, z 10%. Ale víc. Tak 20. Tak 20, no. dobře, takže 40% a my se vracíme do hry. Těžkých otázek, které prověří nejenom vaše znalosti, ale i rychlost a postřeh, protože i to přihlašování často rozhoduje. Začneme chemií na 11 písmen. Chci vědět latinský název dusíku. Natrium. Ne. Ptám se na dusík, zkuste vy, jestli chcete. Potom dám šanci druhému družstvu. Vy nevíte, zkuste vy. Nitrogenium. Ano, přesně tak, gratuluju. František byl trošku rychlejší, ale bohužel špatně, nakonec jste to odpověděli. Teď jdeme na druhou otázku. 5 políček. Dobře, poslouchejte. Za první i druhé světové války se hojně využívala vojenská pevnost z betonu. Který obranný prvek máme na mysli? Zákop. Ne, z betonu. Bunkr. Ano, vojenský bunkr. Přesně tak. Otázka třetí a film na 6. Pokud herci přemlouvají zahraniční film do češtiny, dělají takzvaný... Dubbing. Dělají dubbing. Ruce si dejte klidně na tlačítko, jestli chcete, pokud vám to pomůže. Teď 7 polí. A já se ptám, znáte jméno objevitele penicilinu? Stačí mi samozřejmě příjmení. Člověk, který objevil penicilin, se jmenoval... Byl to Alexander Fleming. Teď 6 políček. Jak se nazývá vzduchový vak v autech, který při havárii dokáže ochránit náš život? Airbag. Je to airbag, ano. Přesně tak. A další otázka, 7 volných políček. Na konci sklizně obilí probíhá pravidelně slavnost. Jak ji říkáme? Dožínky. Jsou to dožínky. A František dnes prožívá velký den. Pokaždé se přihlásí a většinou je to správně. Teď zeměpis na 9. Víte, který stát se může pyšnit hlavním městem Buenos Aires? Argentina. Je to Argentina. Tak konečně taky zabodovalo červené družstvo. Tak napněte uši. Určitě znáte speciální název pro dlouhý úzký koberec, který se rozbaluje například při mimořádných návštěvách nebo ceremoniálech. Jak takovému koberci říkáme? Je dlouhý, úzký a je to na 6 písmen. My mu tak říkáme, tomu koberci. Červený. Ne, že je to běhoun. Běhoun, škoda. Teď ekonomie pro změnu na 5. Určitě jste se někdy setkali se slovem export. Víte, co znamená? Vývoz. Je to vývoz, ano. Opakem exportu je import. A 10. otázka a 10 políček. V Indii nebo Nepálu je rozšířeno náboženství, jehož posvátným zvířetem je kráva. Hinduismus. Jde o hinduismus, souhlasím, ano. Výborně. Pro změnu 7 polí. Jak říkáme textu, slovesnému podkladu pro operu, oratorium nebo operetu? Jak říkáme textu? Vždycky někdo k opeře napíše takzvané... Oratorium. Ne, libretto napíše. No a závěr, historie na 6. Která osada u Chrudimi byla v roce 1942 nacisty vypálena a srovnána se zemí kvůli podpoře... Lidice. Nemáte pravdu? Ležáky. Ano, na 6 písmen. Ležáky. Přesně tak. Uzavírám vědomostní část a podíváme se na to, jak dopadne průběžná soutěž za 5 bludišťáků. Prosím nástup. Přicházejí střelci. V dobré náladě. Po výborném tréninku, který určitě prospěl. Pomohlo vám to nějak? No, já si myslím, že velice ani moc ne. Velice ani moc ne. Neříkáte to jenom tak, abyste nevypadali? Já myslím, že vůbec ne. Jak jsem viděl tady kolegyně, tak to asi vyhrají. Klobouček. Jo, tak vás chválili tady. Nám to nejde a nejde.
To říkáte taky pořád, co? Ne, už jsem se naučila na tom tréninku, jak držet hokejku. To je základ, ale vsadím se, že teď se naučíte, jak střílet správně. No ale ještě předtím máte možnost si vsadit, a to platí jak pro vás, tak pro soupeře. Kromě těch 5 bodů, které dáváme za vítězství v této soutěži, samozřejmě přičteme i body, které vsadíte. Takže tady tento počet. A na druhé straně nedáváte nic, stejně jako minule, to je tím, že jim nevěříte. Asi jo, trošku, radši pro jistotu. Tak vy máte bodů dost. Tak, my jsme se dohodli, že začínat budou pánové, takže se můžete rovnou připravit. My vám budeme držet palce, máte 5 pokusů ze vzdálenosti 4 metry. Úkolem je zasáhnout ten terč. Tak, diváci můžou klidně povzbuzovat, záleží na vás. První pokus. Tak, to bylo tak spíš do toho provázku. Druhý. Zatím nic. Třetí pokus, taky nic. Čtvrtý pokus, ten byl dobrý, tam to šmrclo. A 5. poslední pokus, tak zatím 2 úspěšné hody. Vyměňte si hole, základ jste položili opravdu dobrý. 2 z 5, to je minimum, které byste teď měla trefit, což nebude problém určitě, i se zavřenýma očima. Takže v klidu. Těsně. První. Druhý pokus. Tak, ještě kousek. Třetí pokus. Je to tam. Čtvrtý pokus, zatím 2-1. Pomalu. To nevyšlo. A poslední rozhodující střela. Ne. Těsně 2-1. Myslím, že si můžete sportovně podat ruce. No a zvítězilo červené družstvo, takže vám připíšeme 5 bodů za vítězství plus tu vaši sázku, takže celkem 10 bodů. Můžete na místa, já vám děkuju. No a hned to vypadá úplně jinak, protože vám tím pádem přibydou další nápovědy. Teď už se ale soustřeďte, přichází zásadní část, budeme hledat soutěžní tajenku. Postavte se zády k sobě a dobře poslouchejte, tady je zadání. Přijdete podle svých nápověd na jméno jednoho z největších evropských vládců a rozbalujeme. Začal běžet limit, přesně 90 vteřin máte na to, abyste postupně rozbalili všechny indicie, dali je dohromady a zkusili. Cezar. Cezar říkáte, to je správně. Takhle rychle, to už tady dlouho nebylo. To mi neříkejte, Františku, že máte jednu jedinou nápovědu, ze které jste to poznali. Byl jsi to přímo ty osobně. Takže vysvětli, proč řeka Rubikon? Cezaru překročil. Ano, přesně tak. Pojďme rozbalit schválně i ty další nápovědy, abyste viděli, o co jste přišli. Rozbalujte se mnou, každý nějakou nápovědu. Kromě Rubikonu, tady bylo ještě jedno jméno. To je nejznámější z jeho vrahů. Pak tady máme, Františku, Itálie. Mapa Itálie, Římská říše. No a tady máme Díku. Přesně, Díkou byl zavražděn v Senátu. Já myslím, že další věci už ani nemusíme rozbalovat. Františkovi stačil Rubikon a měl hned jasno. Takže vám teď připíšeme úžasných 15 bodů. A znamená to, že tohle družstvo už po třetí za sebou zvítězilo. Sami ale víte, pokud jste se koukali minule, že balancování nepatří k jejich silným stránkám, tak jsem zvědavý, jestli na potřetí, naposledy to všechno konečně dopadne a skončí to cenami zlatého bludišťáka. Jdeme balancovat. V tuhle chvíli bych nejradši dal modrému družstvu takovou zvláštní nabídku, kterou tady nedávám často. Nabízím vám, že bych nechal regulérně místo vás balancovat červené družstvo. Co na to říkáš, kapitáne? Tak můžou si to zkusit. Tak zkusit ne, to by se započítalo jako váš oficiální výsledek. No tak to ne. To ne, ale tak se na to psychicky v duchu už připravujte. Pojďme spolu nějak zhodnotit třeba ty, Adriano, výkony vašeho družstva, protože před finále to bylo velmi těsné, ten výsledek. První kolo, tam jste docela, myslím, že i vedli. No, tam se nám to povedlo. Tam to bylo úžasné začátek, říkali jste si, jo, na to máme. Pak přišly lanové překážky. Jo, tak tam se trošku ztratili, ale jinak v Nebylo to tak hrozné, no a pak tajenka, tady možná rezervy byly. No, V kterých oborech?
Nevím, hlavně ten Cezar, tak nás tak rychle nenapadlo. My se s vámi nicméně nerozloučíme s prázdnou, dostáváte krásná trička s emblémem Bludiště. Bojovali jste statečně, navíc máte kapitána, který má super jméno, že Romane? Můžu ho poručit všem. No, vy se chystáte, nebudu rušit a k vám teď ještě doputuje divácká soutěž. Minule jsme se ptali, kdo se stal letošním celkovým vítězem etapového závodu v běhu na lyžích Tour de Ski, který se běžel u nás a v Itálii a věřím tomu, že vzhledem tomu, jaký to byl úspěch, jste všichni napsali, že jméno toho lyžaře je Lukáš Bauer. Mám tady i další šanci vyhrát báječné encyklopedie, které vypadají takto, stojí za to se snažit a napište mi odpověď na tuhle otázku. Pokud se řekne Bábel, je to nejenom ten slavný film, který jste možná viděli, ale taky název města a já se ptám, kterého. Které město můžeme označit jménem Bábel? Napište nám to na známé adresy a těšte se na výhry. No a teď se pojďte podívat na poslední, to je vlastně derniéra balancování modrého družstva. A jedem, začíná limit, prudké pohyby tady vidím a zase špatně, úplně špatně. Já jsem to říkal, možná ti červení, bylo by to řešení, vydržte, jednou to musí obkroužit. Teď! Ještě máte naštěstí dost času. Tak a hlídejte si všechny i ty ostatní, nejenom tu bílou, oni samozřejmě jde v první řadě, ale mezi tím by žádná další neměla. No, už jste byli blízko. Hlavně žádné prudké pohyby. Tak, teď ta bílá. Výborně, základ máme. Modrá, pomalu ne, do žluté, modré ne. No a Hoďu tam pod červenou. A už se nám to tady, a už se perou. Se ji rozhádali. Tak, pomaličku. Výborně. A co ten zbytek? Jak jsme na tom? No. 5, 4, 3, 2, 1. Konec. No. Tak, pojďte ke mně. Neuděláme minutu ticha v tuhle chvíli. Ne. Za všechny otvory, které zůstaly prázdné. Ne. Bez kuliček ve správné barvě. Co? Proč ne? Františku, je to taková škoda. Suverénně 3krát vyhrajete a 3krát se pak nepodaří vybalancovat. Máš tomu něco, co by si ráda sdělila? No, že bychom měli lépe navigovat. Jo, ale to už možná tak doma. No. Že tady už se tahle možnost nezopakuje. Nicméně, s prázdnou přece jenom neodejdete. Vyhráli jste 3krát po sobě a poprosím Petra z Lanového centra, který vám přinese další dárek. Tak, já vám gratuluju. Získáváte od nás poukaz na program v hodnotě 2000 korun a my se budeme těšit na vaši brzkou návštěvu. Přesně tak a pojedete i s diváky, to chce potlesk, ne? I diváci jsou trošku ještě v šoku. Františku, jinak, můžeš doporučit Bludiště jako soutěž, stálo to za to sem přijet. Jasné, je to tu fakt skvělé. Jo, takže zase třeba někdy se uvidíme s nějakými vašimi pokračovateli. Příště tím pádem 2 úplně nová družstva, i to je vždycky velmi zajímavý souboj, tak se na nás mrkněte a zachovejte nám přízeň a pamatujte si, kdo nezabloudí v Bludišti, ten se ani v Uherském Hradišti nestratí. Ahoj!